Dámy a pánové, naším dalším hostem je Lucie Hejbalová. Dobrý večer, paní Lucie Hejbalová má obchod s erotickýma pomůckama pro ženy. A protože my jsme tady v minulém díle probírali erotiku dinosaurů, jak se blíží jaro, tak moje dramaturgyně se nějak zaobírá erotikou hodně a soustředí se v těch hostech na tuhletu oblast erotiku a sexuální věci. Myslím si já. Ale prosím vás, já v tom nejsem tak dobrý, jakože se v tom nevyznám, v těch sexuálních pomůckách. A tohle je pro ženy. Já myslela jakoby mezi dinosaury a ženami. Ne, teď myslím už rovnou k tomu vašemu, že vy máte sexuální pomůcky pro ženy. Ano, pro ženy, ale i třeba pro páry. Jako ale není to pro muže? Není to pro muže. Není to pro, jak ono to vůbec je pro muže? Jako jak to myslíte? No jsou sexuální pomůcky pro muže? No jsou sexuální pomůcky pro muže, ale my je nemáme. My je nemáte, ne, tak já jsem jenom chtěl vědět, jestli tam takhle. No a myslím, jsou v tom nějaký trendy nebo nějaký vývoj? Jako v tom... Jestli se to mění nějak v čase? Jako jestli ty pomůcky dneska jsou jiný, než byly před 10, 15, 20, 30, 40, 50 lety? Tak já se přiznám, že když jsem se koukala na nějakou historii, tak jsem narazila jenom třeba na to, že Freud dělal jakési, jako používal jakési sexuální pomůcky, ale tehdy to byly snad i dokonce nějaké velké stroje, jako. Jo, takhle. Takže jako ta historie je taková, že asi spíš je tendence k nějakému zmenšování, nebo jako... Zjednodušení. No tak ono mít doma stroj jako sexuální pomůcku. No, že by se třást celý barák. To má Jaruna nahoře, no. Tak tady takhle žijeme všichni, jak na moři. To by nešlo. Ne, ale já myslel teď nějaký trend. Jsou tam nějaké novinky třeba, jako hity? Určitě jsou takové hity, jakože... No, my jsme si dělali trošku, protože vlastně ta historie toho našeho obchodu je taková. My jsme vlastně to začali jako by dvě studentky a trošku jako takovou možná i jako ne legraci, ale prostě reagovali jsme na nějaké prostě záležitosti. A objevili jsme třeba, když jsme tak jako hledali v tom erotickém světě, tak jsme objevili jakousi figurínu ideálního muže, který se jmenuje Julián. Julián. A ten, že nám nabízí maximální rozkoš. A my jsme o tom... Pardon, a to je jako... nějaká... A je to figurína jako... Figurína, čili no. To je, on stojí, ale když ho postavíte, si, no, jako to figurínu. Jako my to neprodáváme, ale jako ten trend možná, že mi přišlo jakože nahradit muže něčím... Julianem. Julianem. Takový... A já vím, a on je na 220, nebo jako, jak je to? Já vůbec netuším, nevíte. On má nějaký různý jako elektronický vychytávky, ale... Má, jo, čili vás obejme třeba, nás... přijete domů? No to asi ne, ale zaujal nás, že ten byl tak popsán, jakože je to vlastně prototyp ideálního muže. A vy jste z toho vycházeli. A že vlastně stojí jako 10 tisíc, což když si vezmete, tak je úplně úžasný. Koupit si ideálního chlapa za 10 tisíc. No dneska máte hodinovýho manžela, ten je ještě levnější. No. No, čili za 10 tisíc kompletní Julián. No, komplet. No dobře, ale vy nevíte přesně, co dělá. Oni říkají naprostá rozkoš a nikdo neví, co to je. Ne? No tak to se asi potom jako dostanou. Možná jenom stojí a čumí, ne? A i to je možné. Tak ono, když si vezmete některého muže, kdybyste si tam posadil toho Juliána, tak vlastně je to skoro stejný, ani mu nemusíte vlastně vařit potom, jako. No naopak, jestli má udělaný úsměv, tak se furt usmívá Julián, že jo? Pravda. Ale jako nemá asi komunikační mód, jako to bych řekla, že asi ne. No ale tak... to se často nestojí, a to nemá spousta chlapů taky, že jo? To je pravda. No dobře, a teďko teda k těm pomůckám, tak on je to taková delikátní věc, že jo? Určitě je. A ty, jako... pro ty ženy je to takový, oni se tam asi stydějí některý jít, ne? To určitě, my jsme vlastně vycházeli z toho, že kamarádka, která to vlastně jakoby úplně prvotně založila, tak byla v jakémsi sex shopu, kde prostě narazila na šílené figuríny žen umělých. A byl to sex shop? Byl to sex shop. No. A když se prostě... To je dneska na ulici běžně k vidění, no ale to je... No a ona se toho docela jakoby zděsila, že jí to přišlo takový jako ponižující se tam něco koupit. Ano. Takže vlastně jí napadla ta idea založit něco takového jemného, decentního pro ženy.
No a začala na tom vlastně pracovat. No dobře, a teď mě jenom tak slučně řekněte, v čem je to jemný, že tam vejdu k vám a tam jsou záclonky nebo... No tak my nemáme klasický obchod, že byste k nám mohl vejít, i když vejít, to jako bychom chtěli třeba, ne, ale... Máme internetový obchod a není, nikde tam na vás nekoukají jako červené. Tady bych šel do krámu, přímo do krámku. Když byste jako... šel k nám jako no, do krámku. K vám, no. My nemáme krámek. Nemáte, to je všechno ne. Na internetu. To je všechno na internetu. Aha, čili to dostanu poštou. To dostanete ještě poštou. Ještě musím být doma, abych to převzal, že? No. Aby to nedohla dětem, ale měli jsme různé jako případy, dej to tátovi nebo mamince, no. Pánové, si objednala pánové koule krabici. A tam Julian. Ne, tak dobře, takže si to objednám, čili to je pro ty ženy takový lepší. Je, no, a co, počkejte, a co jsou takové věci, co si teda kupujou nejčastěji? Jako taková, řekla byste, běžná? Tak nejčastěji určitě jakoby... Obecná věc. My máme hodně designové věci. Jo, my jsme a proč chtěli designové? Jako... Designové, aby to nebylo jako napodobení na určitých fyzických částí. Takhle, na to mu rozumím. Čili to není vůbec ničemu podobný. Jako... A pozná no. Ta žena, co to je za pomůcku? No tak... No tak jako když si to objednává, tak potom to pozná. Pozná. No. Třeba nám jakoby jde o to, aby jsme prodávali i to, co vlastně, jo. Nebo jako to, co může být... třeba v tom partnerském životě nějakým způsobem ho může zlepšit. Ale říkajte mi třeba nějaký vůně. Vůně taky prodáváme. Jo, teď, jaký? No, tak prodávali jakoby... Sex shopy třeba nabízejí nějaké klasické takové ty sex shopy. A vy máte tady něco, ne? Mám tady něco. No tak ukažte, co máte. Tak my třeba prodáváme takové olejčky. No, olejčky třeba. Které jsou přírodní a vlastně... No, Daša, aby nebyly přírodní, to bych si nevzal, no. Vlastně, jakoby... Je to na základě aromaterapie, že vlastně pomáhají buď třeba uvolnění. No, no, to je pravda, no. A nebo naopak tady rozmarín, kdybyste se potřeboval povzbudit. Rozmarín. Rozmarín. To je takové, tak počkejte, my jsme to prošli. Tohle je růže, to je na co? Tak růže, ta je vlastně, jakoby takový má afrodiziakální účinek pro ženu. A plus jakoby z hlediska aromaterapie, tak slouží vlastně k tomu, aby žena si jakoby zpracovávala nějaké, teď nevím, jak jste se tvářil. No tak, tak jako... Ona je to jakoby především vůně, ta růže je především jakoby ženská vůně, tak... No dobře, a tím mám pokapat ženu, když tak. No tak záleží, jak k tomu pokapání přistoupíte. No přistoupil bych ženě a pokapal jí tady tím. Tak to je pro ní. To je pro ní, ale... Léž, miláčku, pro tebe mám růži. To byste udělal lépe, kdyby jako jste jí třeba, jako když byste k tomu přistoupil takhle, tak by bylo lépe, kdybyste jí to dal, aby se jako pokapala sama třeba. Protože já si jo. Myslím, že... Na, pokapej se, já si dám taky tohle. No to teda, to já bych chtěl být Julian trošku, no jako. Tak vy byste, jako... Na, ne, polejím se. Vy byste mohl třeba ženě... připravit takový zajímavý zážitek, že byste jí zapálil doma svíčky. Máte svíčky? Mám i svíčku. No tak dejte svíčku. A mám takovou speciální svíčku. Jo, takhle, ona je ve futrálku. To kdybyste nechtěl si ředit ty oleje jako doma a někoho nepočkejte. S tím kapat, no. Tak si můžete zapálit svíčku. No, to si zapálím. No a co? A no. Z čeho to je? No a tam jsou vlastně také jako oleje, no, ale, z čeho to ale je... už jsou zamíchaný. Už je to smíchaný, jo. Vypadá to, jsou... oni to diváci nevidějí, já vám to ukážu, vypadá to jako parafin, ale není to parafin. Není, není. Vypadá to jako pepo, ale není to pepo. Tak, to si dáme jako tohle a to třeba, že bychom si dali už večer třeba v 7. No, záleží na vás, já nevím, jaké máte zvyklosti, jestli večeře nebo pak fotbal nějaký. Já bych to tady nerad rozváděl, nějaký ty věci, ale mě to tak jako zajímá, jak dlouho se to má nechat působit. Jako. No působit, jako to necháte, dokud se ten, jak vy říkáte, parafín, ale oni to jsou vlastně nějakým způsobem stužené vosky. No je to navoněný parafín nějak, no. No asi. Dobře. Ale dobře, já tak. Já si to nemyslím. Jo, no tak dobře. Tak, Ale no, bude se to uvolňovat do místnosti? Se bude uvolňovat do místnosti a vlastně ten vosk se bude rozpouštět. No to dobře, a co myslíte, jak to bude působit třeba na partnerku? Na partnerku, no, začne sebou škubat najednou, nebo? Tak to určitě ne. Bože můj, zhasni to. Ale když byste připravil
krásnou atmosféru, zapál svíčku. Já dělám bez toho krásnou atmosféru. Jo, a jak? No jako Julian živej. Jo, jakože si sednete. Já jenom přijdu do pokoje, je to nádherná atmosféra. Celá rodina, Julian je tady! To není jako všechno. Jo, takhle. No. A co je pak? No potom si můžete to rozpuštěný nabírat do rukou. Jo, matli, matli, patli. Jo, takhle. Úplně dělat medvídky, jako. Tak jsme pomatlaný. Polili jsme se růží, rozmarínem, furt nic. Tak se vytah, tady to brko. A teď co s tím? No tak, asi takhle, jako, že byste to jako takhle vytah, jako, no. To by asi úplně nefungovalo. No dobře, tak já. Vy byste připravil. Řekl, neboj se. No tak. No tak co? Vy byste připravil krásný prostor. Berte to, to je všechno hotový. A teďko... Ale mně připadá, že vy pořád jako... Ne, teď už jsme u tohohle. Nechápete, jak musíte začít jako tím... A to je jedno, berte to, že všechno... atmosférou. No to jako... je všechno. Paráda, no, ona je odvázaná. A říká... No, ale jak jste ji odvázal? To je, si nechám pro sebe, ale... Teďko, čím mě to pomůže? Jako, co mám s tím udělat, aby mě no to... No to si připravíte někde stranou. No. No. No a pak řeknu... A když jako ne... Já nevím, jestli by vám tady to zafungovalo, jako to... Bych řekla, že no, asi úplně ne. Já se ptám vás. Protože ty pomůcky jsou určeny pro člověka, který jakoby se zajímá o to, jak se rozvíjet v oblasti třeba partnerského jako no, sexuálního života. Ano, my jsme, dejme tomu, rozvinutí. To znamená... Je nám nádherně... Ona dokonce říká, jak jsi dokázal vytvořit takovou atmosféru. No jo. Chuliane, to bych do tebe nikdy neřekl. Já řeknu, to jsem celý já, ty mě znáš. Lucie Hejbalová! Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa, nebo u televizních obrazovek a pokud se budete dívat, bude to hodně prima.